Ahoj, moje jméno je Lenka Davidková, toto je můj pomocník Sebík. Připravili jsme si pro vás lekci zdvihu a snížení ve valzu. Lekce bude zaměřená právě na věkovou kategorii dětí 1 a dětí 2 a na výkonnostní kategorii EDC. Než přejdeme přímo na valzový čtvereček, kde to budeme trénovat, uděláme si tři průpravná cvičení. Takže první cvičení bude na posílení kotníku. Postavíme se do pěkného postavení. Zatažené bříško, vytažení nahoru, dlouhý krk, pěkně si držíme ruce, postava, celé tělo je zpevněné a budeme dělat jenom kolíbku na špičky a lehce na paty. Na špičky a lehce na paty. Zkoušíme udržet pevné tělo, jsou u sebe špičky i paty, nerozjíždějí se nám paty a posilujeme tímto způsobem kotník. Půjdeme ještě 8. Raz. A dva a tři, držíme ruce, a čtyři a pět a šest a sedm a osm. Jdeme na cvičení číslo dva. Řekneme si už princip toho, jak budeme snižovat a dělat zdvih. Zase si dáme ruce pěkně stranou. Vytáhneme břiško, vytáhneme dlouhé záda, dlouhý krk, uši co nejdá od ramen, ruce stranou, snažíme se udržet pevný postavení. Půjdeme do snížení, to znamená, že pokrčíme kolena, ale při tom pokrčení si hlídáme, aby nám nešla ani zad dozadu a nešla nám ani pánev před, aby jsme takhle tak nepodsazovali. Takže když si představím od pánve nahoru, moje tělo je výtah, a ten výtah sjíždí dolů a zase se potom bude vracet zpátky až nahoru. Jo? Takže nechci z toho výtahu nikoho vyklopit. Takže začínáme tím pohybem dolů. Jdeme tedy dolů, snižuji úplně rovně. A pak jdeme do zdvihu. Do zdvihu jdeme tím způsobem, že prvně protáhnu kolena, až jsou kolena protažené. Nejdou úplně do takového protnutí dozadu, kolena tak se začínám zdvíhat na špičku. Jsme krásně vytaženi, když jsme nahoře, tak se takhle tak nevytahuji celá. Nahoru zase ten výtah takhle tak zdvihnu a jsem krásně vytažený. Pozor pořád na ty kolena, ať nejsou až dozadu. Když jdeme zpátky do prvně zase opatrně položíme paty a hned po patě následují kolena. A z toho se opět zvedá kolena, paty, kolena, pat. Snažím se udržovat krásný napětí v těle, když jdu dolů. Jakmile jdu dolů, krom toho zadečku, který nejde dozadu, dopředu, se ani nehrbí. To pěkný vytažení, co se aktivní tělo musím udržet, i když jdu do snížení. A když jdu nahoru, tak se snažím ještě o kousíček natáhnout. Jak kdybych chtěla tady žebra a páteř udělat bublinky vzduchový mezi těma žebrama, mezi obratlama. A snažím se být krok toho, co se zvednu na špičky, ještě o centimetr vyšší. Když se vracíme dolů, pokládám paty a teďka mám tělo zase ale pořád aktivní. Takže já se snažím být ještě trošičku vyšší a když jdu dolů, tak se nesmím zmenšit, ale tělo zůstává pořád aktivně stát. A my to teďka půjdeme v pěkném postavení. Pozor, ať nemáte dlaně výš než ramena, dlaně budou lehce níž. Aktivní prstíky, jakmile máte aktivní prstíky, vím, že máte pěkný aktivní tělo, jakmile vám umřou, uvolní se takhle z tak ruce, tak většinou ztrácíte energii celou v rukách, už je necítíte, takže já chci krásný protažený prsty a aktivní pupík, aktivní tělo a začínáme snížením, takže pohybem dolů. Takže jdeme poprvé dolů, kolínka, paty, kolínka. Po druhé, kolínka, paty a kolínka, nahoru. Paty, kolínka, zpátky, paty, zpátky, kolínka, zpátky a pořád vytažení. A
dole jsme vytažení a snažíme se být ještě vyšší. A vytažení aktivní a ještě vyšší. A tělo nám jezdí jako tak dolů a na maximální špičky nahoru. A dolů. A pozor, nezamkneme kolena dozadu, ale jsou jenom protažení na poslední dolů a nahoru. A jdeme na třetí cvičení, kterém si zopakujeme znovu snížení a přidáme si zdvih stran. A se postavím taky ze předu. Prvně si cvičení jenom vysvětlíme. Zatím jsme v celých chodidlech, zase máme protažené kolena, zatím nejsou ani pokrčený, pozor, nejsou zamknutý. Takže jsme na protažených nohou a snížím, začíná cvičení stejně. Snížím dolů. Teďka začínají kolínka, zvedám se na chodidle a stavím se na dvě špičky. Z těch dvou špiček stahuju nohu, stahuji se nohy tak, že aktivně zapnu vnitřní stranu stehinek, zadeček a bříško. A stahuju aktivně nožky k sobě, až stáhnu paleček k palečku. A až jsou nožky u sebe, tak zase povolí paty na zem, krčím kolínka. A to stejné půjdeme na druhou stranu. To znamená, že začnu kolínka. Zvedám se na chodidlu, dvě špičky. Za vnitřní hranu, tady vnitřní stranu stehen, zadeček, bříško. A aktivně přisouvám nožky k sobě, až jde paleček k palečku a snížím. Zase u tohoto cvičení si teďka dám ruce zase stranou. Budeme mít aktivní tělo a půjdeme několikrát. Tak, začínám snížit. Propínám nahoru do zdvihu. Začínají kolínka, připuje se chodidlo, to znamená odlepí se lehce pata. Stavím se na dvě bříška. Aktivně stahuju nohu, mám zadeček, bříško, paleček k palečku a potom snížím první paty a kolínka. Jdeme nahoru, to znamená kolínka, paty, dvě bříška. Aktivně stahuju nožky k sobě, až jsou u sebe, snížím. Jdu nahoru, kolínka, chodidla, dvě bříška. Aktivně stahujeme k sobě a sníží. Při tom stahování nožek k sobě si můžeme představit, sebyku postav se na dvě špičky, blíž, ještě, na dvě špičky, jako by vám tady někdo držel z vnitřní strany za patu a nechtěl, dělal mírný tlak, jako by nechtěl, abyste udělali přísun. A vy musíte tady tu vnitřní stranu stehen, zadeček a bříško, vy si ruce stranou, zatmout a aktivně tuto nožku přisouvat. Já dělám malinký odpor, dokud se mě nedostane paleček k palečku. Snížím, drž v postavení sebiku, jdeme nahoru, kolínka, chodidlo, dvě špičky a zase mi tady někdo drží lehce nožičku, já přisouvám, až se mi dostanou pevně k sobě a potom snížím. Vyzkoušíme si to společně ještě dvakrát. Takže, pojď blíž. Vytáhneme se, máme zase aktivní tělo, nikde nám nesmí se zhrbit. Aktivní ruce, začínáme dolů. Snížení, mám kolínka. Jdu nahoru, zdvih. Kolínka, chodidla, dvě špičky. Aktivně stahuju nožky, paleček vedle palečku, až položím paty a kolínka do snížení. A se zdvih. Protahuji kolínka, zdvihám chodidla. Postavím se na dvě špičky, aktivně přitahuju nohu k noze, až snížím. Po těchto třech cvičeních, které jsme si teďka vyzkoušeli, zkusíme propojit pohyb snížení a zdvih do valzového čtverečku. Sebík už si může zkusit dát normálně svoje postavení, aktivní bříško, dlouhý krk, nebo to můžete trénovat ve stejném cvičeném postavení jako předtím. A budeme začínat pravou nohou před, valzový čtvereček určitě všichni znáte. Jdeme pomaličku, začínáme snížení, který znáte, že jdeme, musíme snížit. Vycházíme krok před. V kroku před se začínám zdvihat, to znamená, že mi začíná fungovat kolínko, chodidlo, dvě špičky,
aktivně stahuju nožky k sobě, paleček vedle palečku a snížím. Tak, snížili jsme. Jdeme pohyb vzad. Při pohybu vzad už zase začíná aktivně používat koleno, dvě špičky, stahuju aktivní obě dvě nožky až paleček k palečku a zase snížím. Opět si dávám pozor, abych neměla pánev dopředu nebo dozadu, snižuju rovně. A jdeme znovu, jdeme krok před a začínáme používat kolínko, chodidlo, dvě špičky, aktivně přitahuju nohu do krásného zdvihu úplně co nejvíš v tento moment a ještě paleček u palečku snížím. Pokračujeme vzad levou nohu, jdeme dozadu, začíná nám fungovat koleno, dvě špičky stranou, aktivní noha se přisouvá, paleček vedle palečku, teď jsme nejvýš, nemám zamknuté nohy vzadu, jenom protažené a snížím. Jdeme ještě jednou, vytahuji nohu do kroku, zdvih mi začíná koleno, chodidlo, dvě špičky, dvě bříška, aktivně přitahuju, dostávám se co nejvýš, jsme vytažení, chceme vyrůst, až je poleček k polečku, snižuji. Jdeme dozadu do kroku, začíná kolínko, dvě špičky, aktivně přitahuju, moment, kdy mám poleček u polečku, jsem nejdelší a zase končím tím, že snížím. Dnes jsme si řekli základní informace o snížení a zdvihu. Prošli jsme to přes tři cvičení. První na zpevnění našich kotníků. Druhé, aby jsme zvládali zpracovat postup, kdy se nám krčí kolena a jak nám fungují chodidla. V třetím cvičení už jsme si přidali i zdvih při pohybu stranou, že musíme mít aktivně nožky. Tyto cvičení trénujte postupně, ať si mechaniku tělo zapamatuje. Jakmile zvládáme, propojíme do valzového čtverečku, kterým všechny tyto tři cvičení v podstatě spojíme. Vy si doma natrénujte, kdo bude zvládat váš úkol, a to je vložte toto cvičení do vašeho valzu, do otáčky vpravo a do otáčky vlevo. My vám děkujeme za pozornost a budeme se těšit někdy příště. Ahoj!